Proč by si zrovna ty měl začít dělat bojové sporty? Jaké jsou benefity bojových sportů pro tebe a pro tvoje okolí? Chtěl bys si začít trénovat, jít na trénink, ale bojíš se? Všechny tyhle otázky si probereme v dnešním videu, ve kterém se budeme věnovat hlavně tomu, proč lidi nejdou na bojové sporty nebo přestanou chodit na bojové sporty. Takže pojďme na to. Lidi, takže já vás zdravím u svého dalšího videa a v tomto videu, jak jsem řekl, bych se chtěl věnovat věcem, které mě napadly, no spíš řekla mi o nich jedna známá, že hodně lidí vlastně se bojí jít na trénink bojových sportů, že si pod tím představuje prostě nějaké brutální násilí a že ten strach jim nedovolí, aby tam šli. To je asi jedna z věcí, kterou bych chtěl probrat. Myslím si, že se z ní potýká hodně lidí. Potom, co bych chtěl probrat, tak jsou vlastně benefity, jaké mají bojové sporty, co vám to dá do života. Poslední věc, kterou bych chtěl ještě pořešit, tak je ta, proč lidi končí s bojovými sporty. Takže se usaďte, dejte subscribe, dejte like a pokud vás něco bude zajímat, dejte komentář. První věc, proč lidi se bojí jít na trénink bojových sportů. Potýkám se s tím docela často, že mi někdo napíše, a že bych chtěl začít trénovat, jestli prostě učím a takhle, a já jim řeknu, že ano, domluvíme si nějaký termín, nějakou schůzku a ti lidi zruší ještě před tou schůzkou. Jo, že ani nestihneme se ani skoro poznat osobně a ti lidi už to zruší. A já si tak říkám, zkoušel jsem se vcítit do těch lidí a říkám si vlastně, ty brďo, proč se to děje? Pak mi jedna známa řekla, že vlastně svými videí dovoluju nakouknout té veřejnosti do toho světa, toho grapplingu třeba, a že někdo možná pochopí, že to není takové, jak si představuje, a že ho vlastně motivují na ten trénink. Což znamená, jsme u prvního problému, který asi může mít většina lidí, že třeba by chtěli zkusit bojové sporty, ale bojí se, že tam dostanou namláceno, nebo že je tam někdo zraní, nebo že to bude brutální a tak. Prosím vás, tohle se stane jednou z milionů. Tohle se neděje skoro nikde, jo. Prostě museli byste být asi někde v Rusku a být z cizí země, aby se to stalo, nebo já nevím, čemu bych to přirovnal. Ale když přijdete v Česku do jakoukoliv gymu, na Muay Thai, MMA, na Kung Fu, nebo já nevím na co, na Taekwondo, nikdo vás tam nebude mlátit, ničit a drtit. Jo, prostě vy tam přijdete, všichni ví, že jste nováček, protože je tam skupinka lidí, elitních závodníků třeba, co tam chodí často. A když tam přijde někdo nový prostě, tak je jasné, že je nováček. Nikdo si nikde neléčí ego a fajtři nejsou takový. Samozřejmě najdou se výjimky, ale na nováčkách si nikdo nebude vybíjet ego. Kamkoliv přijdete, tak o vás myslím si, že bude dobře postaráno a že se nemáte vůbec čeho bát. Většinou jsou všude super lidi, skvělá atmosféra, dobré místo pro trénink, dobří učitelé, s těma lidma se budete vídat i mimo trénink a všechno bude fajn. To mi může potvrdit x lidí, které jsem dovedl v jiu-jitsu. Určitě se nebojte, najděte si nějaký gym, co vás zajímá, líbí se vám thajský box, najděte si gym na Muay Thai. Kdyby se vám box, tak si najděte boxerský gym, napište tam klidně, nebo tam prostě běžte na trénink jakýkoliv, co tam mají v rozvrhu někde. Jo? Ono prostě nikdo vás nikde nebude mlátit a šikanovat. Jo? Takže to je, myslím si, že hlavní strach. Myslím si, že hodně lidí to takhle má a tímto videem bych chtěl říct, že ta obava je úplně zbytečná. Z hlavních benefitů, který to má, co vám můžu říct za sebe, je ten, zvedne se vám vaše sebevědomí. Jo, a nemyslím to v tom, že budete prostě namyšlený, arrogantní, neprůstřelný borec, ale budete si věřit, jak v práci prostě, tak v nějakých věcech, co se rodiny týče. Nějaké challenge, co vám prostě vstoupí do života, tak prostě budete zvládat lépe, protože si na to budete více věřit. A to je nejlepší věc, kterou bojové sporty vám můžou nabídnout. Samozřejmě s tím se vážou také zdravotní benefity. Budete zdraví, pokud nebudete dělat věci špatně a nebudete to přehánět. Samozřejmě pokud budete chodit 7x týdně na MMA sparingy, a tak je velká šance, že se zraníte, ale to věřím, že spoustu lidí dělat nebude, dokud jsou profici. Určitě to má zdravotní benefity. Jasně, jsem tam nabitý kotník, naražený prst, jo, naražená krční páteř. Tyhle věci jsou u každého sportu. Myslím si, že třeba ve fotbale jsou prostě horší úrazy než MMA nebo jiu-jitsu.
Jo. Já jsem za první šestiletou zkušenost měl prostě párkrát jenom nějaké pohmožené nebo podvrknuté koleno, natažené vazy a takové věci, ale nikdy jsem neměl prostě zlomenou ruku nebo zlomenou nohu. Jo, měl jsem, zlomenou ruku jsem měl jenom ale malinkou kost v prstu, ale prostě tady tyhle úrazy jsou všeho, jo. Když sportujete, tak s tím musíte počítat, ale víc benefitu vám to dá. Zpevníte tělo, zhubnete, budete se cítit lépe, budete mít lepší kondičku a tak. Takže to je druhá věc. A třetí, poslední věc, proč lidi přestávají chodit. Já si myslím, že spoustu lidí přestane chodit, protože to prostě vzdají. A to je ještě věc, která se váže k tomu těm benefitům. Bojové sporty vás naučí nevzdávat se nikdy a v ničem, ale musíte vydržet. To znamená, ti lidi, kteří to vzdají po čtvrt roce, po půl roce, nevidí progres, dostávají na sparingu trošku třeba a furt se jim nedaří. Prosím vás, lidi, vydržte aspoň rok minimálně a ty zkušenosti a to, co se naučíte, se vám bude hodit celý život. Možná zachrání váš život někdy, možná to zachrání cizí život někdy, ale nikdy to nezapomenete a bude se vám to hodit. Což si myslím, že je úplně super a úplně důležité. Když budete hrát basketbal, tak prostě budete dobří v basketu, na hřišti a nikdy se vám to nebude hodit. Ale v bojových sportech, kdykoliv budete u nějakého konfliktu, tak budete vědět plus minus lépe, jak ho řešit. To je úplně úžasná věc. Vydržte a dejte tomu aspoň rok, vrátí se vám to, fakt se vám to vrátí. To bylo asi všechno, co bych chtěl sdělit, tady tyhle tři krátké body. Pokud si myslíte, že by to někomu pomohlo, tak mu klidně to video pošlete. A budu rád, když se vás více odhodlá na ty bojové sporty. Zkusíte prostě trénovat, zkusíte, jaké to je. A uvidíte, že ta parta lidí je úžasná, že se vám změní život lepšímu a nikdy toho nebudete litovat. Takže se mějte, já už končím, protože tady ADHD a dejte odběr, sdílejte tohle video, napište komentář a mějte se krásně.